Co se týče rodinného práva, zmiňoval si, že je to taky oblast, kterou se zabýváte. Tam Ano. si dokážu představit, že to je takové hodně citlivé téma. Co tam bývá takové to nejsložitější, co řešíte v rámci rodinného práva? Mohl bych možná zmínit dvě oblasti, každá trošku z jiného úhlu. V rámci toho právně pojmout ten problém, najít optimální, anebo třeba i úplně v souladu s právem řešení a i z hlediska toho třeba najít řešení rychlé, tak bývá problém společné jmění manželů. Protože to jsou oblasti, které málo kdy se potkají lidi, kteří se rozvádí, kteří měli něco před manželstvím a za manželství jim dohromady nic nepřibylo do společného jmění manželů, jenom tam jako projedli výplatu takzvaně. Spoustukrát jsou tam nemovitosti, do kterých investoval jeden z manželů v rámci peněz, které dostal z dědictví nebo který měl před manželstvím. Naopak něco třeba, co měl jeden z manželů před manželstvím a v rámci toho, co manžele vydělali za trvání manželství, nainvestovali do toho. Peníze tam onam, dohledatelně. A jsou to situace, které se častokrát špatně řeší. A pro lidi je to kolikrát existenční věc ve smyslu toho, kdo kde bude bydlet, nebude bydlet, jak moc musí vyplácet toho druhého manžela, když by chtěl si nechat nemovitost, protože málo kdy jsou partneři nebo manželé, kteří mají 4 nemovitosti a můžou si tak nějak říct, tak já si nechám tady ty dvě, OK, dobře, a nějakých pár korun si mezi sebou vyměníme.